Současný rozvoj československého lesního hospodářství předpokládá intenzivní technizaci výrobního procesu. Moderním mechanizovaným způsobům těžební činnosti patří těžba dřeva jednomužnými motorovými pilami, případné kombinace s protahovacím odvětvovacím strojem, těžba dřeva za využití jednoúčelových strojů a konečně těžba dřeva víceúčelovými těžebními stroji. Zavádění mechanizovaných způsobů těžby dřeva se postupně mění i charakter práce lesního dělníka. První z uvedených technologií je stromová metoda těžby dříví za využití odvětvovacího stroje a bezúvazkového soustředování. Československý odvětvovací stroj OVP1 je určen k odvětvování jehličnatých stromů. Maximální rozevření odvětvovacích nožů je 550 mm a vodicích válců 580 mm. Maximální průměr odvětvovaných stromů v zavětvené části je 500 mm. Celý postup sledujeme nejprve na funkčním nákresu. Technologická příprava pracoviště a celková porostní situace. Bezúvazkové soustředování stromů. Postupné odvětvování stromů protahovacím odvětvovacím strojem. Uložení odvětvených stromů na skládku. Kácení stromů je plně mechanizované jednomužnými motorovými pilami. K bezúvazkovému soustředování a protahování stromů odvětvovačem je vhodný speciální lesnický traktor LKT-80 vybavený drapákem na výkyvném rameni DTV 1,6. Jeho dosah za zadní nápravu je od 1,4 metru do 3,4 metru. Maximální otočení ramene je 24 stupňů na obě strany. Nejmenší průměr ukopeného kmene je 150 mm a největší rozevření drapáku je 16 mm. Skácené kmeny je nutno postupně přiblížit odvětvovacímu stroji. Kmen je drapákem vložen do vodicích válců a odvětvovacích nožů. Největší nosnost v závěsném bodě drapáku je 15 kN. Rychlost odvětvování je dána pojezdem traktoru. Kvalita odvětvování protahovacím odvětvovacím strojem odpovídá platné normě. Traktor odjíždí s odvětveným kmenem ke skládce na odvozní místo. Přebytečný klesk od odvětvovacího stroje odklidí traktorista drapákem nebo radicí. Odvětvovací stroj OVP1 lze ovládat přímo z nosného traktoru nebo účelníky dálkově pomocí radia. Povelová stanice BAV010 je umístěna v kabině soustředovacího traktoru. Jedinými pracovníky odvětvovacího pracoviště jsou řidiči soustředovacích traktorů. Druhou z uvedených technologií je těžba dřeva jednoučelovými nebo několika účelovými těžebními stroji. Kácení zajišťuje kácecí stroj, například Kokums 880. Kácecí hlavice je umístěna na konci hydraulické ruky, jejíž maximální dosah je 6 metrů. Ovládání kácecího zařízení je hydraulické a umožňuje kácení stromů libovolně nakloněný.
Hydraulický rozvaděč je umístěn v kabině řidiče. Kabina má bezpečnostní výzkuš, je odolučněná a klimatizovaná. Řezací stroj je řetězové. Maximální průměr tápeného stromu je 580 mm. Celkový postup sledujeme na funkční nápravě. Technologická příprava pracoviště s nasazením kácecího stroje. Odvětvování, případně i krácení s nasazením procesoru. Soustředování budových kmenů, případně výřezů, vyvážící soupravou. Kácecí stroj uchopí nejprve pak ukáceného kmene hydraulickými chapaty. Dále odřízne kácený strom a po úplném oddělení paty kmene od pařezu směruje kmen podle potřeb dalšího zpracování a celkového těžebního postupu. Kácecí stroj obsluhuje jeden pracovník. Průměrný hodinový výkon je zkácení 60 stromů. Kácecí stroj postupuje v pásek širokých 10 až 15 metrů. Práce kácecího stroje je vysoce produktivní a bezpečná. Pro operátora těžebního stroje je však bezpodmínečně nutná předběžná znalost terénních a polovských poměrů, včetně přesně stanoveného těžebního záměru. Výsledkem práce kácecího stroje jsou směrově nakácené stromy, úměrně vysoké tařezy a provozní pořádek na pracovišti. Skácené stromy se odvětvují, případně i manipulují, následně nasazenými pojízdními odvětvovacími, popřípadě i manipulačními stroji, takzvanými procesory. Odvětvovací zařízení je nožové, manipulaci zajišťuje hydraulický nůž, okružní nebo řetězová pila. Na soustředěných pracovištích jsou k dispozici maringotky pro pracovníky, vybavená místa první pomoci, pojízdné cisterny s pohonnými hmotami i pojízdné opravny. Konečně třetí technologií je komplexně mechanizovaná těžba za využití víceúčelových těžebních strojů, takzvaných harvestrů. Tyto stroje provádějí kácení stromů, jejich odvětvování, příčné přeřezávání, případně i soustředování výřezů na odvozní místo. V Československu pracuje mimo jiné harvester Volvo BM90. Základem tohoto stroje je traktor Volvo B971 po výkonu 120 kW. Jednou z hlavních částí tohoto stroje je kácecí hlavice, vysoce pohyblivá ve všech směrech. Je určena pro kácení kmenů o maximálním průměru 580 mm v místě řezu. Hlavice je připevněna na hydraulický teleskopický jeřáb o dosahu 10,6 metrů a nosnosti 11 500 kN při maximálním vyložení. Při odvětvování je kmen působením transportních osobených válců protahován třemi odvětvovacími noži. Odvětvovací nože mají oblý tvar a jsou ovládány hydraulicky. Tenký konec je odříznut krátícím nožem. Pohyb celého odvětvovacího a krátícího zařízení je plynulý a ovládá se z kabiny operátora buď hydraulickým rozvaděčem nebo automaticky. Podstatou krátícího zařízení je řetězová pila.
Měření délky je elektronické podle předem nastaveného programu. Na funkční nákresu sledujeme technologii těchto dříví víceúčelovými těžebními stroji. Technologická příprava pracoviště a celková porostní situace. Víceúčelový těžební stroj kácí, odvětvuje a manipuluje. Vyvážecí souprava vyváží vytrženou hmotu na odvozní místo. Těžební stroje jsou konstrukčně řešeny pro práci v těžkém i méně únosném terénu. Kácecí hlavice je současně kapadlem, pomocí něhož lze odříznutý tmen podtrhnout a při kácení položit do předem určeného směru. Po zkácení stromu je pata vložena do odvětvovacího a krátícího zařízení. Strom je plynule odvětvován a krácen na výřezy, a to automaticky podle předem stanoveného programu. Mezitím již hlavice pokračuje v kácení dalšího stromu. Kácecí hlavice je pro hlavní řez vybavená řetězovou pilou a pro dořez hydraulickou čelistí se speciální ocelí. Příčné přeřezávání zajišťuje řetězová pila. Kabina řidiče je opatřena ochranným rámem a je zvukově izolovaná. Operátor pracuje v příznivém pracovním prostředí. Sledujeme nyní ještě jednou celý těžební cyklus v plynulém provedení. Těžební stroj postupuje v pásech širokých 10 až 15 metrů, a to v bezpečné vzdálenosti minimálně 75 metrů od ostatních osob nebo soustředovacích prostředků. Vytěženou hmotu zkrácenou na výřezy je nutno soustředit na odvozní místo. K tomuto účelu jsou určeny vyvážecí soupravy vybavené hydraulickou rukou s klepetovým nakladačem. Výřezy se postupně nakládají do klanicové trakce vyvážecí soupravy. Průměrné množství dřevní hmoty jednoho nákladu činí 6 tonometrů. Výkonnost vyvážecí soupravy je závislá na hmotnosti vytěžené hmoty, soustředovací vzdálenosti, terénních podmínkách a v neposlední řadě i na technologické přípravě pracoviště. Obdobou soustředování výřezů je soustředování dřevní hmoty v celých délkách. Vyvážecí souprava je v tomto případě upravena pro bezúvazkové soustředování. Nakládku i vykládku zajišťuje hydraulická ruka s otočným klepetovým nakladačem. Průměrný náklad je 10 až 12 km podle délky soustředovaných tmenů. Výsledkem moderních, plně mechanizovaných způsobů těžby, soustředování a odvozu dříví je splnění náročných úkolů zajišťování dřevní suroviny pro potřeby národního hospodářství. Postupným zaváděním těžebních strojů je i v lesním hospodářství zahájena další vývojová etapa, která je v plném souladu s dalším rozvojem vyspělé socialistické společnosti v Československu.